Hezky, dobrý. Hezky. To si zaslouží bodové ohodnocení. Tak, prosím, 3. Za oponou z červánku hlas se nese po vánku, že atletiku v lese naše tělo snese. Hezky. Jsou podobné rýmy, ano, 2. Můžu? Atletika v lese, to se těžko snese. Červánky kol dokola, konec padá od kona. Hezky. Už neopravujte. Když k večeru jdu lesem, přepu se zimou a běsem. I červánky z nebe mizí a známe je hned cizí. Jako na atletických závodech běžím a chytám dech. Tu tma zatáhne oponu a já se strachy pominu. To byla skupinka číslo 5. Mě někdo střelil básník, prosím tebe. Tam je Dana. Červáky se táhnou lesem, opona jde vzhůru, krajinou se pyšně nesem na velikou túru. Atletika je sport zdraví, s Honzou v lese to nás baví. A s Danuškou za zády, těžko se to podvádí. Hezky. Tak, 7. nedopisuje, ale... No my to přepisujeme, aby jsme to po sobě přečetli. Tak to už nějak zkuste. Tak to řekni přečti ty. Hody, skoky, běh, bral nám to dech, atletika. S atletikou jsme si hráli, v lese jsme se trochu báli. Oblaka je plná červánku, když ukládáme se večer ke spánku.